Po studiích gymnáziu studoval nejprve obchodní školu, ale posléze se stal žákem Pražské konzervatoře, kterou absolvoval v roce 1948. Během těchto studií již hrál jako elév v Pražském národním divadle. Ve svém prvním angažmá pobyl ve Státním divadle Ostrava v letech 1948 až 1950. Poté následovala základní vojenská služba, po níž nastoupil ještě jako voják do činoherního souboru v Pražském divadle na Vinohradech. V té době to bylo divadlo Československé armády, kde působil 40 let od roku 1951 až do roku 1991, kdy odešel do důchodu. Příležitostně také hostoval i na dalších pražských divadelních scénách. Jednalo se o typického představitele charakterních rolí, ať už to byly postavy komické, tragické nebo i tragikomické. Uměl velmi dobře hrát i malé role. Měl nejen výraznou podsaditou postavu a typický kulatý obličej, ale i velmi charakteristický hlas a pečlivou dikci, která se mu hodila nejen v divadle, ale i pro práci v Československém rozhlase a v dabingu. Ve filmu a v televizi stvárnil mnoho desítek rolí. Poprvé se před kamerou objevil jako Kamelot ve snímku Kavárna na hlavní třídě v roce 1953. V dalších letech si zahrál v mnoha dalších českých filmech. Z počátku kariéry se jednalo i o větší role. Ke konci života se uplatnil i v Československé televizi. Po většinou ale hrál už jen menší či vedlejší role.